UV star diamantů za čas. Tady je čas. Tady. Na co tady vibuješ, ty vole? Na zdar, vole, na co tady vibuješ? Je tak jako jedeš hlavu do rytmu, jo? Mně pořád hraje v uších ta výtahová hudba. Jo, no tak ta jako vleze do hlavy a nevyleze, to znám. Tak. Kam jdem? Já nevím, máš mapu? Mapu? Něco najdu. Máš. Jo, mám to, tak pojď. A kam teda jdem, nebo co? No, čekej, tady, dle Google mapy. Ty vole, jinak hustá doprava tady. Hele, teď, když půjdeme rovně, na křižovatce doleva, no, tak tam bude, píšou, Premium Deluxe Motorsport. Potom dá... Budou auta, jo, teda říkáš, jako. No, nevím. Motorsport. Asi to budou auta, ukáž? Jo, hele, teď mají otevřeno, tak je to fajn. Nice. Myslíš, jako, že bude mít prachy na nějaké auto? No, já nevím, ale to vždycky dobrý omrknout se dostupný. Takové by bylo fajn mít se čím pohybovat, no. Ty pičo, a to kde jsi vzal tady ty hodziny? Hodziny? To mám... Hodzinky co normálně, to jsou za $5 z eBay, ale... No, třeba jsem si nevšiml v tom, jako. A reťazí to jsem koupil, tyho, na letíti, jen tak jako v suvenýrech. No, ale žádný nemáš, no, tak jako to je dobrý. Jo, ty no, musíš jako na ty ruce, myslím, ty reťazy, no, jako to by, já jsem si říkal. Jen takový lehoučky. No jo, budeš mít pravou ruku namakanou, ale levou budeš mít tak jako slabou. To se stává občas. Machnout každý jinak. Jednu ruku no, trošku ale jenom ty to budeš mít z toho, že nosíš hodziny, který má tak 800 vole, gramů. No jo, no, tak. He, já jdu na zelenou, po první životě jdu na zelenou. Hovno. No, ale on je na červenou. Máme tu zelenou? Tady píšou bílou. Tak asi tak bílá vypadá. Okay. No, vypadá ty to docela jako. Co to kde je? Já budu zase smrděl od kouře, myslím, že. Ty vole, že tady pálí ty vole. Jo, krabice. Tam už se je vojede takhle. Hele, viděl jsi Očistu ten film? Očistu? Ty vole, asi ne. The Purge. To jsem asi neviděl. Tady to tak vypadá úplně, ty vole, tady jsou poházený auta, prostě co nic se nachodí. Jako jo, no. Já mohli darovat jedno třeba, jen tak jako. Tamhle je ten kamion. Tam bydlí, tam jsou takový ty borci, myslím, že tam mají zbraně. Taká raketa. Tady pán už má vydělán. Koukám, že už je takový hopsavý. Brechaus. Fak je to tak tady v tom filmu. Co se asi podívám, ty vole. Tady je to dost zajímavý. Až? Jo, tak to je to naproti. Tamhle stop. Tam? Asi jo, no, ukáž. No, píšou tam, ale Premium Deluxe Motorsport. Denně otevřeno. Tamhle to mají napsaný, no, jako. No, tak to asi bude ono. Přeskočím prohlížení PDMK a uklízení města, protože to je prostě neskutečně nezajímavý a rovnou to hodinu dalšího dne, kdy už bylo nějaký aspoň to minimum RP. Ty jsi zase schrastal, viď? Tu na tebe čekám. Já vůbec, ne. Ne, čekej. Asi ne, no. Tady už jsem. Nevím, co se ti nezdá. No, ty. Až piču. Dobře, takže. Co chceš dělat? To dá? No, nevím, no. Morej. Záleží, jestli peníze nebo něco jiného. No, peněz se moc udělat nedá, no. Ale... Jo. Je to takový těžký. No právě, já jsem byl v popelnicích, třeba. Jo, tam jsem taky byl, no. No a co jsi našel? Ty vole, dost věcí třeba. Jako třeba? Třeba mám u sebe hodně burgerů. Po kapsách.
No normálně mám v jedné kapse strčený burger, druhý mám strčený burger, vzadu mám fob. Jo, to jsou nějaký malý burgery. Jestli si zjít na baráku ten? Batoh spíš? Hej, asi jo, no. Oni se v těch kapsách jdu zmačkali. Tak já očkám. To jsi nemohl zjít nějaký jiný dísmak dvojčata. Ach jo. Ty vole, kurva. No, zpátky už nepůjdu, jeho. No to je jedno, tak nejsme ženský, no. To bude nějak, půjde. Hele, mě přijetím, že tam ta... Tam stojí? Stojí tam nějakou chvilku už, no, jakoby. No. Je to takový jako podezřelý, no. Jestli to není nějak jako v Japonsku, že třeba mají v lidech jako v kamery, že to není člověk, ale je to robot a jako má místo očí kamery. Myslíš, jo? Čemu by to bylo? To sledovat, no. Jako? No takhle, protože pak nikdo nebude myslet, že to je kamera, že jo? No když byl pak David ukládat peníze do banky, potkal borce, který jel taky do paleta, nebo minimálně chtěl do paleta, dokonce měl i skútr, takže se tam David nechal hodit s ním. To je výkon, ty vole. Já teda úplně ještě nevím, jak je to tady s policajtama, takže radši jezdím hodně opatrně, když už jsem teda viděl pár bláznů, co to tady lítajou, jako. Jo, to je taky. Tím extrémem. Jo, abych to neturoval moc. Musím to zahřát, že jo, na tu dlouhou cestu. Jo, na co to jezdí? Na olej? Na všechno. Rostlinej. Na já si myslím, že kdybych tam nalil aj jako olej do friťáku. No, říkám rostlinej. No právě. Když se nasedem dopředu. No jako správný motorkář, to je potřeba správně. Vždycky. No prosím, ten to vzal krásně na červenou. Ale to je tam zelená. Teď třeba si spod barvy. Ty vole, to je zemřený. To má rozjezd. To se odrazil, tak to asi pomohlo. Ale to vyšlo krásně. A vy jste tady jak dlouho? No já jsem se přistěhoval, nebo přiletěl v sobotu. A jo, v sobotu, no. Vidíte, já jsem tady od pondělí, no. No, bych taky jasně nejradši přiletěl později, jenomže potom ty letadla v týdnu už byly dost drahý, jak se jezdí to je pravda, do no. práce, tak jsem pro jistotu to vzal v sobotu, ale teda přiletěl jsem strašně pozdě, někdy okolo 10. večer, to jako hrabat se z letiště někam sem, tak to bylo, jo. A je houkačky, to se mi nelíbí. Tak naštěstí ne za náma. No, to no. Jo, zelené, já se koukám všude kolem sebe, protože tady ty semafory jsou taky jako nadlouho, mně přijde. Jo, žlutá, to ještě v pohodě. A pane policaj, to už bych neobrzdil. Mám za sebou zátěž. Nic vezmi, samozřejmě. V pořádku, já myslím, že ten skutr je zatěž, tam jsem pro sebe. No tam má někdo motorku pořádnu, co je? No, ty vole. Tomu závidím. A máte už nějakou pořádnou práci? Ne. Už se taky asi hádám jezdíte, jako čistíte ulice. Jo, je to tak, no. Já si tím trochu přivydělávám, no, jinak dělám jako v dílně. No, to já si tím jenom vydělávám, nic jiného zatím teda. No, to je vlastně... Můžeme to i na červenou. To jsem slyšel, že se může. Já taky no právě, já tady ty zákony ještě nemám moc pochytaný. Doleva tady není semafor, to jsme... ne, nemohli vlastně. No to tady je, semafor, no, tady. Nikdo nevidí. Co oči nebolí, srdce nebolí. A peněženku taky ne většinou. Takže nevadí vám, když na to jako trošku šlápnu. Když ono teda... No, mně to je jedno. Ono teda jako nevím, teďka v těch dvou. Říkám, když se nevybráme, je to dobrý. V tom jednom jsem vytáhnul a je jako 110, jo, ale tady... No, je tam 85. No, máte o 70 kg navíc, tak... No, taky nemá moc asi jako... kubických centimetrů, já nevím, co to je, jestli to... No, kdyby to bylo... To nebude mít centimetrů, bude v milimetrech, bych řekl.
To je podle mě 125. 300. Fakt? Jo, vlastně. No jo. 125. I když ono by to prakticky mělo je 90 tím pádem. 13, 110. I když ono aj některý 125 dají. Mají 120. No ale bejdejme tomu. Podám na letí vrtulník, tak to nevidí ho. Já myslím, že ty pozor úplně něco úplně jiného. Asi jo, to je nějaká pobřežní hlídka, ne? Ne, to tak. Tady musím nakákat, tady jsem jeden den viděl schovaný za předvou policajt. Ty no, myslím, to nejede. S tím skuterem to nebude problém. Já nevím, jak je to tady vůbec rychlost má jako na dálnici. No já nevím, já jsem se třeba nedostal jako na pade. No, no, já právě na těch 110 tam si myslím, že už je asi jako moc. Asi je tady 90. Vůbec nevím. Dneska tady nebyli policajti. Tady kde byli? Jako zatím no, oni byli tam za tou cedulou, tam jsme kolem toho projeli. Já jim teda radši uhnu tady těma. No, vypadá nebezpečně. Tak pěkný, já tady nechci udělat plnou kolonu. No a třeba to je ten mrtvník ze zpráv. Kdy bylo. Muž na skutru vybržďoval dopravu. Táhla se za ním 6-kilometrová fronta. Já to vidím. Kde? Nevidím nikde. Jsi někde za nama? Nebo nad nama? No už to, on už to otočil zase tam. Tady úplně nevím, jestli je dobrý, je takhle přikrají, aby tady nikdo nevěl. Já prostě na tu 80 jako nevidím, no. Hele, hele, tam 80, možná něco jsem tam viděl, zahodil jsem tam osmičku, tak nevím, jestli to je spotřeba, nebo... Jo, jo, to je rychlost, no. Potřebu to radši ani neukazuje. To má tak malou. No, tak nevím. Před chvíli jsem tankoval a už tam jako trošičku ubývá. To je možná. Tak to jsem neviděl. Ještě taky bezohledný, nepřijde. No, no, odkud jste? Já jsem z Milána. Z Milána, tak tam to nejezdí, ne, tolik. No, tak tam jsou taky ty menší uličky a... Tam je to spíš já jsem teďka teda jako chvilku strávil tady ve státech, ale... Ale pocházím od tamtu. Jo, od pondělí. Ne, ne, ne. Ty vole, ale to je jako... 60, 70, tady kopeček dolů. Bacha na srnky, nebo co to je, jelen, srnka. Ah! Nevím co to je, ale očividně se nás to bojí. Bojí se to víc nás, než mi toho. Tak to nevím, to bude tak na stejno. No. Protože tady, kdyby nám tohle běhlo před cestu, tak tady na tomhle to jsme jako KO, podle mě. Já myslím, že kdyby jsme to vyskočili a otočili se, udělali 10 sudů, tak bychom to přežili. Tak zase takový akrobat nejsem. Ale 90, no ne, ne. Bacha na motor, teda, ale tak, váš skutr, vaše to. To vydrží všechno. Dobře, dobře. Já si to říct jako pravě. Teda nevím, jak bych to dostal do města, no, tady odtud. A myslím, že ve dvou bychom to zvládli. My jsme to vzali na ramena. Tak se smartníkem, lidi vám ho budu odnášet a možná už ho nikdy nevidíte. Co tam děje vepředu? Jak klíčkujou. Taky nějaký skutrista, který umí uhnout, ale. Nějaký skutrista? No a ne. Já nevím, kdo když se rozjeli. Asi už ho srazili. Táhnou před sebou na nárazníku. No. Bychom pocítili asi. Zase mě znervózní ten kamion, jaký za námi. No ani mě nepovídejte, já to tam vidím v tom zrcátku. Já jsem zůstnul tam tady z takovýchhle věcí, to nechcete. Tak ale jeď aspoň, když jsem tě pustil. No jede jim to, jede. No. Jsem si říkal, že jako bych si to změřil na telefonu, na stopkách, ten čas, jako jak dlouho jedu a myslím si, že teďka by to bylo nejhorší. No. A tak já jsem to říkal. Že když na tom někoho povezu, takže to bude katastrofa. Abychom to vůbec vyjeli tady, jeden krp, ale takovej. No, ještě ale tady jsou kolegové motorkáři. No já myslím, že kolegové motorkáři mají trošku silnější motorku. No ne. Tam mají tak třikrát větší objem, než má tenhle. Kolegové motorkáři mají tak, kdybychom my spojili
tři naše kola, tak je to jejich zadní kolo. Musím zvednout na zadní. Ne? No, daj. Trošku. No, do zádu. Nehadá se ten kamion. To jsi asi úplně neměl, no. Co tady teďka dělám? No, už nás předání. A on zase zrychlí, no to ne. Je to tady krásný, za tím městem, to se mi zalíbí. No to teda, to je hodně pěkný. Wow. Ježiši, jsem se on nechal. To matka zase zbrzdí. Bože. Nevím, proč to dělají. A on odbočuje. A to jsme doma. Ale v tom tíbe nechápu, protože udělala jeden z toho otávkou. Nebo co to je, ale to byla asi otázka. No to jsou kamionáci, to víte co, oni jak mají jako ty obrovitánský tam. Ale tak mu to zase ne, tak já to dojedem. Já nevím, proč mi to nejde z kopce, ale vždycky do kopce. A tady střihnu, pozadujte se. Jo, si držím tam vzadu. Už od tý křižovatky. Tak ještě, pozor, dobrý. To tady má trošku, já už jsem tady jel včera. Koukal jsem, že tady je šerifská stanice. Bych měl dávat trochu pozor, ale tady jsou. O, ale no. Mám to jde stejně jak málo, takže to je úplně jedno. Myslím, že ty mají jiný starosti než nás. Krásu. Toho kamionáka by si měli vzít. Jo no, kdo ví kde je, už ani nevidím. Třeba tam zabučil někde, třeba to měl zásilku. To je možný, ale tady je ta stanice. To je jako pěkný. Napravo? Nalevo? No, nalevo. To jo. Ano, červené. Tak tady ještě neprojedu. Ještě před čerskou stanicí. A tak se mezi Davidem a Mattem vytvořilo pevné přátelství. Konec. Další video bude už snad z PD Akademie, což by mohla být celkem sranda. Takže tak za dva dny bych to viděl. Možná za tři. Uvidím. Dík, čus.